Přátelé, pro veřejnost širokou, blízkou i vzdálenou je určena moje přednáška nyní ve středu v 17.00 v ateliéru PV9. Vstup je otevřený všem a bude to beseda povídání o umělé inteligenci a o tom, jestli náhodou se jí nezmocní nějaká banda psychopatů nebo nějaká klika frakce lidí, která ji uloupí ve svůj prospěch, a my ostatní z toho nebudeme mít vůbec nic. To riziko je velmi vážné, a jelikož to umělá inteligence má přijít pravděpodobně do deseti let, a technologická singularita v první polovině 20. století, jak typuje i Jan Votava, tak vlastně je to velice vážný. Přijďte si besedovat. Díky výbornému Luboši Petříčkovi, tam jsou piva Alka i Nealka. Vstup je zdarma a volný piva jsou za dobrovolný příspěvek a poděkování Luboši Petříčkovi. A je to opravdu tuhle středu, že je to tato středa v 17.00 hodin. Přijďte debatovat zadarmo a sdílejte tohle, ať můžou přijít i ostatní.